Čaute lidi, vítám vás u takového krátkého dnešního videa. A jak jistě víte, tak já chystám ten svůj seriál, ten svůj pořad, ale já bych vás strašně moc chtěla poprosit. Já totiž nejsem ještě úplně 100% rozhodnutá pro název toho pořadu, toho mojeho každočtvrtečního seriálu, už teda asi vím, že bude vycházet ve čtvrtek. Ale já bych vás teda chtěla poprosit, abyste mi podali tohle video, posílali nějaké návrhy, jak by se ten pořad mohl jmenovat. Já nějaké tipy mám, ale nejsem si úplně 100% jistá, jestli je to to pravé a jestli prostě je to ten originální název a jestli by to jakoby nějak dobře znělo. Já vám to chci teda teďkom takhle nějak přiblížit, já jsem říkala, že to oficiálně zahájím, ale prostě nejsem si tím názvem ještě jistá, takže vás touto cestou prosím, abyste mi posílali nějaké návrhy. No, o co teda půjde? Já to chci pojmout jako prostě takový holčičí, vyloženě holčičí seriál. Takže by jsem chtěla potom nějakým způsobem to dělat takhle, že vždycky pod video, které vyjde, vždycky ve čtvrtek teda vyjde, dáme příklad, ve čtvrtek vyjde video s mojím pořadem a vy mi do příštího, jakoby já to budu asi nahrávat vždycky ve středu, tak mi do příští středy budete posílat nějaké návrhy o tom, co byste chtěli, jakoby v tom tématu, o čem byste chtěli, abych mluvila. Bude to probíhat takhle, že já si vyberu téma, dejme tomu třeba, já nevím, teďkom něco plácnu, třeba jak probíhal můj porod třeba a já o tom prostě 10 minut budu mluvit a prostě bude to, nebude to na pokračování takhle, jakože nebude to pokračovat jedno téma na vícekrát, ale vždycky to jedno téma uzavřu, třeba budu povídat 10 minut, 15 minut a zase na příští týden, na příští středu si vyberu téma nějaké jiné, třeba zase beauty, kosmetika, nebo třeba vás bude zajímat, jakou používám třeba pro Jonáška kosmetiku, nebo třeba jak ho učím na nočník, nebo jo, dávám úplně takové příklady, takže bych chtěla, aby to bylo vyloženě téma, ten seriál prostě o holčičích nebo o maminkovských věcech. Prostě pro holky. Aby se to třeba jmenovalo, dám příklad, jo? Třeba Holky sobě, takový název, jo? Třeba vítejte u pořadu Holky sobě, nebo prostě třeba Evčin růžový deníček. Zkuste popřemýšlet na nějakým fajn originálním názvem, kde bychom prostě mohli fakt probírat ty babské témata, vyloženě, no prostě babské keci. A já se budu snažit teda něco vymyslet a nějaký ten název vybrat. A určitě, koho název vyberu, teda pokud se mi bude líbit, pokud budete posílat fakt nějaké originální, zkuste nad tím zapřemýšlet, aby to znělo tak nějak fajn, aby se vám to i fajn třeba vyslovovalo, aby to fajn vypadalo. Tak určitě někoho z vás, pokud si teda vyberu něčí název, tak ho určitě něčím obměním a třeba něco ode mě dostane. Takže vám moc děkuju za shlednutí tohoto videa a budu se strašně těšit na vaše nápady. Maminka musí na kole. Takže čauky zatím.